Tento program vám přináší Milan Kroupa, majitel letiště v Edenvale. Dobrý den. Kliniku Mind and Body z našich programů již znáte. Pravidelně vám představujeme různé terapeuty a jejich praktiky, ve kterých se snaží spojit klasickou a alternativní medicínu. Dnes vám představíme Mary Galick a přínos akupunktury. I've been in practice for 14 years. And I've been at Mind and Body Clinic, the integrated center here. It's been, I would say, close to 10 years. So the clinic is a really great environment because we have many different licensed practitioners and there's an integrative approach and patients feel well looked after. You know, they see that naturopathic care, they could have their medical doctor who does psychotherapy and all these, you know, chiropractor, osteopath, lots of very interesting therapies that work together. I'm a naturopathic doctor, so my focus is to work with people on helping their diets, helping them look at their lifestyle, and then hands-on treatments include Bowen therapy, which is a neuromuscular integration therapy. I do acupuncture for the body, not just the face, and various herbal medicines, nutrition therapy, supplements, homeopathy. There's many research studies on acupuncture that it works directly on the neuromuscular connection and to decrease pain at certain areas. There's lots of well-studied research on headaches and joint pain and all those things, but we see acupuncture as a form of balancing the body. So the yin and the yang, the coldness and the heat. People have heat in places where they don't need heat and cold in places where they don't want cold, like hands and feet. You know, we want to improve circulation, we want to make changes in the body, and that's a great way of doing that. And it's interesting to think that how to fix it from the source in a way, instead of just saying, oh, I'm going to take a pill to just help in the short term, instead of actually going to the source and heal the cause. If it's an imbalance or where the pain is coming from, if it's what is happening, is it dietary, is it a food allergy, is it a sensitivity, is it pain, to understand that is to really get at the cure. Alternativní a východní medicína dává přednost prevenci před léčbou. Neotálejte a investujte do svého zdraví, dokud jste ještě nemáte žádné zásadní problémy. Určitě se vám to v budoucnosti vyplatí. Navštivte Mind and Body Clinic na křižovatce Lakeshore a Islington. Lucy came in for what's called facial rejuvenation acupuncture. And the treatment is a specialized acupuncture treatment that is used for anti-aging protocol, but also to help refine pore size, complexion, to add smoothing effect. It helps the body use its own energy and mechanism to heal. So I use points, as you noticed from the demonstration, on her body. Those points are used to help the treatment work better. Some of the points actually help with our pain tolerance. Some of them are actually used, for instance, inner ankles used to help with bags and dark circles under the eyes. And then the local treatment on the scalp and the head is used for tightening, lifting, changing the contour of the face. Tento program vám přináší Technisonic z Mississaugy, výrobce vysílacích systémů pro letecký provoz. The measurements is a new technique that I'm using now called metabolic analytics, and I use 14 body sites that I measure regularly for anyone who's looking at identifying their primary protocol for weight loss and conditioning. So certain folks have, tried many ways to lose weight or have done diets, and this actually can tell you what is the priority for yourself, whether it's related to hormones, whether it's related to stress, whether it's toxicity or insulin resistance. And this is calculated by me by specific body sites. And some of the interesting ones that I demonstrated today was that point on the inner scapula on the back that I said was related to your genetic predisposition about how much carbohydrate you can take. So
on our case study today, she's actually got a low number there, which means that her tolerance is much higher than the average population. So lucky for her in her perspective, because lots of people like to eat carb-rich or starch diets. But on average, most people have a higher number, and to be successful would need to limit their intake of starchy and grain products to be successful with their weight loss. She wants to balance her hormones and feel good about energy-wise, and so like adrenal fatigue, things like this. So I'm helping her with hormone balancing, and then in the process, she is also training very much in the gym, and she already has, proper weight, and she's just looking at modifying her diet and physique, and just to get to her optimal levels. And and then some of the interesting things that came up from the measurements was that her liver enzymes are higher because her body fat is so low. And so when we have a higher reading in one area, it says that there's some toxicity, or that the part of the body is working harder to eliminate some toxins. So we discussed the need for cleansing, and to be careful with too much intake of alcohol, and to limit what we're taking in the body, and to have cleaner diet and good food. What we've done today is kind of some of the sort of a niche idea that fitness and body fat and diet and cosmetic, but I always tell people that even when they come for the facial acupuncture for a cosmetic reason, they actually have a full body benefit. They get hormone balancing, they get stress reduction. So what may have been interestingly from a cosmetic viewpoint actually becomes a life-changing in a way, because energy is better, sleep is better, hormones are better. So on general, most of what I'm doing is digestive support, healing hormones, autoimmune diseases, arthritis, those kind of things, thyroid support, hormone balancing. One of my best cases that I've had, success with was a rheumatoid arthritis patient, and I've seen her now for 10 years. And when I initially saw her, she was not able to write her own intake form, so her hands were already starting to get joint wear and tear, and she wasn't able to write. So I wrote her intake form, and she was on very serious medications that weren't helping her. So her decision was to seek out naturopathic therapy. So I helped her with diet and acupuncture therapy, supplements, Bowen technique, a various measure of different techniques that I used with her. And within 6 months or so, she was walking, able to write, and is in remission now without any need for pharmaceutical agents that are the strong, anti-autoimmune disease. And she's in doing well. Like she comes monthly and has either acupuncture, Bowen, or does diet therapy with me, and is living, healthy, happy life. A lot of people have what's called extended health benefits with their work, and it is unfortunate that cost is a factor for some people, because it's not covered under our provincial health care plan. But it's also it's almost like that old expression, we spend our youth trying to make wealth, and then our old age trying to get back our health. So in life, it's you pay now or you pay later, and it depends on what your priorities are. So people will pay for highlights or a fancy pair of shoes, but then when it comes to investing in their health, sometimes they're not prepared to do that. Vy pocházíte z Ostravy. Co vás vytáhlo do světa? Vytáhlo mě stipendium. Končila jsem Janáčkovu akademii múzických umění, končila jsem svého magistra a viděla jsem na nástěnce, bylo vypsané stipendium z UNESCO. Bylo to stipendium na 3 měsíce, hrát v Kanadě, být na rezidenci v Banff centru.
podmínkou byl životopis a byla nahrávka. A v té době jsem měla DVD nahrávku, kde hrají Chopinův koncert, klavírní koncert číslo 1 s Moravskou filharmonií. Tak jsem to poslala do Paříže a podařilo se. A podařilo se. Byla jsem vybraná. Přišla a zvítězila. Přišla. Ano, ano. Jak se potom odvíjel váš umělecký život dál? No, v Banfu, kde jsme byli vlastně 3 měsíce, tam jsem potkala Mikolaje a profesně jsme si velmi rozuměli, vyměňovali jsme si CDčka, no ale i neprofesně. Já jsem mu snědla čokoládu. A byla krabička od babičky, ona všechny mi čokoládky spapala. Jak vidím, tak si ve všem tak krásně rozumíte. Mně napadla jedna otázka, je souhra u piana to, že rozumíte nebo že berete hudbu zhruba stejně, že ji vnímáte stejně, stejnou cestou, anebo je to teda jako vnitřní souhra jako 2 lidí? No já si myslím, že obojí, protože my spolu nesoupeříme. A většinou klavíristé jsme tak vychovaní, že jsme samotní. Takže je to pořád, hrajeme solo, nejsme moc součástí orchestru. Takže najít 2 klavíristy, kteří mezi sebou nesoupeří a jsou schopni se dorozumět, nekřičet na sebe. Můžeme se navzájem podporovat. Podporovat a inspirovat. To pomáhá. No. Co obdivujete u své ženy? No, že krásně hrá na fortepianě a inspiruje mě to taky. No, je to osoba moc pozitivná, pohled na život, napřed, dopředu, po polsku, jak by se mluvilo, i optimismus, aby vydržet ten, tu těžkou práci. Práce muzikanta. Není to dla každého. Když máte to štěstí a jste pohromadě, kdo má přednost u piana, kdo trénuje dřív, kdo potom, jak se dělíte o čas? Máme to štěstí, že máme 2 klavíry. Takže máme 2 patra a předtím jsme vyučovali klavír na univerzitě v Koreji, v Jižní Koreji, kde jsme měli svoji třídu a každý měl k dispozici 2 křídla. Jak jsme se vrátili zpátky do Kanady, tak jsme hledali ubytování, kde bychom nerušili, protože jsme vlastně hluční. A cvičíme několik hodin denně, učíme, takže to je prostě non-stop hluk. Ale pomimo to možná i s jedním klavírem vydržet, ale třeba se domluvit. Kdo bude vařit a kdo bude hrát? Leoš Janáček byl učitel mého pradědečka. A můj pradědeček založil první hudební školu v Ostravě, která teďka nese jeho jméno, je to hudební škola Eduarda Marhuly. Tak mám takové břemeno, že musím to vést dále. Jsem se narodila o den a o 100 let od pradědečka. Takže mám tu hudbu neustále v paměti. Já jsem ráda, že můžu vystupovat. V životě by mě nenapadlo, že mohu si zahrát Janáčka v Torontu, anebo že jsem měla to štěstí i v Carnegie Hall si zahrát Chopina. Většinou muzikanta, jak se zahraje tu skladbu, tak cítí harmonie v té hudbě. A buď ta harmonie je pozitivní, nebo tam, jak kdyby tam něco mluví. Tak a on to chce, jako hudebníci to odkrýváme a když cítíme nějaké takové vnitřní spojení, že nějak rozumíme té hudbě, nevím čím, je to takové magické, takže se cítí člověk, že jako, no to je můj skladatel, toho možná mohu vyjádřit, jak nejlépe umím. Vy máte také svého skladatele? Jestem bardziej renesansní od Bacha przez Beethovena, Chopina,
i impresjonismus, a teďka moc się koncentruje na Szymanowskim, który jest jako społecznie od Janaczka, ale w Polsce, więc tak to podporuje i Szymanowskiego, jeho muzykę. Máte pocit, že v Koreji rozumí také hudbě, kterou složili hudební skladatelé v Evropě? No, jak kdy. Třeba jak jsem učila Brahmsovy sonáty, tak to bylo velmi těžké vysvětlit. Přijde mladá Korejka a hraje Brahmse tak optimisticky a já jsem jí říkala, no ale Brahms to není Hello Kitty, to není nějaká taková slečínka a někdy je to opravdu těžké pochopit a já jsem si jim snažila vysvětlit, co je za tou hudbou, co by měli cítit, jak ten člověk jak se vyjadřoval a to je velmi těžké, protože oni jsou zruční, že umí napodobovat, ale vcítit se do toho člověka, to už chce hodně práce, to už chce nad tím popřemýšlet a psychicky se na to připravit. To hodí nejenom o té muzyce, ale taky o historii a literatury i wydarzenia historyczne, kulturalne w tych wszechnych europejskich štátów. To dla nich to je trudne. Už jste hráli na mnoha místech. Které to místo je pro vás, jako pro muzikanty, bylo nejpříznivější nebo je pro vás nejpříznivější, že jste se tam cítili opravdu dobře? Opravdu dobře? No, já jsem se cítila dobře v té Carnegie Hall, protože připomnělo mi to dětství, jak jsem s maminkou chodila do Loutkového divadla, tak taky tam byl křišťálový lustr, sedadla z plyše a jak jsem přišla do Carnegie Hall, tak taky křišťálový lustr, plyšová sedadla a byla tam taková příznivá atmosféra, taková inspirující, že jsem si řekla, tady už hrálo tolik vynikajících hudebníků, že tam nebyl strach, tam bylo spíše taková atmosféra otvoření, že člověk si mohl hrát s tóny, mohl vnímat zvuky, barvy, takže myslím, že tam ani strach nebyl. Ja mám rád te wielkie sale koncertní z orchestrami, to mě baví, protože to je coś innego niż jenom komorne ucit tej muzyki a tam są hodně lidí a hodně patr a wielka orchestr i tam je coś innego za tym, nie jenom muzykant, ale cała grupa lidí. Co máte před sebou, jaké další nebo vzdálenější cíle? Co dál, tak já se soustředím na tu nahrávku toho Fischerova CD, takže mám kampaň, kde propaguji a prosím ještě o dotace, aby jsem to mohla dodělat. Takže mám takovou vizi, takovou mezinárodní, protože našla jsem výborné křídlo, které mi poskytlo takové barvy, o kterých jsem snila, takové, které jsem si představovala. Takže nahrávka byla provedena v Kanadě a teď jsem našla velmi výborného střihače, který mi to tak jak kdyby dodělá tu nahrávku a má výborné uši pro klavír. A o to jde, protože někdy je těžké najít takového technika, který dodělá to CD a který má ještě to cítění pro ten klavír, že jak kdyby to ještě že to dodělá, že člověk se snaží o tu perfekci, takže budu to dodělávat ve Francii ke konci ledna. A potom mám naději, že se CDčko bude líbit a že mi to otevře další dveře na nějaké festivaly, protože myslím si, že ta hudba stojí za to a chtěla bych mít tu šanci ji předvést taky na různých místech. Ja taki mam projekt
šedecké lista, skladby lista, komplet i to bude jako listomania. I te skladby, które dneska były hrane, to takie będą, ale i nowe skladby, protože to cały recital na jedną osobę. A to bude też na CD-czku wydano i poza tym mamy też projekty jako duet na współczesną muzykę. Jo? Ano, soudobá hudba. Soudobá hudba. V březnu hrajeme, byli jsme pozvaní soudobou hudbou v Edmontonu hrát současné skladateli ještě žijící. Tak to budou i na 4 ruce, i na 2 fortepiano. Na 4 ruce, na 2 klavíry i solo. Tak. Więc to by takie... Skladatelé to jsou kanadští nebo evropští? Je vypsaná soutěž, takže porota potom vybere... Každý může dát skladby i my budeme vybírat. Budeme vybírat podle rukopisu, jak je to napsané, zahrajeme si je a protože je opravdu, není to jednoduché napsat skladbu na 2 klavíry takže taková, která je výborně napsaná a sedne to do rukou. Jak je to možné, že 2 lidi se shodnou na hře po 4 rokách tomu, jako docela nerozumím, protože já si myslím, že to je velice náročné, že každý máte v sobě jiný temperament, jiný rytmus, jiné cítění k té skladbě samotné. Určitě, ale je to vždycky o kompromisu. Když někdo si představuje, že tam ta fráze může být vyklenuta lépe, tak když Mikolaj mi to takhle řekne, tak já popřemýšlím a řeknu si, no, máš pravdu. A nebo zase něco, a když cítím, že se to táhne, moc je to takové zdlouhavé, takový ten pocit toho nekonečna, tak si říkám, měli bychom šlápnout do pedálu, šlápnout na plyn. Takže ten čas... Nejhorší to je, jak jeden z nás hra za mocno. Aha, zvukově. Ano. Protože to wtedy wadzi, że prosím, nie tak mocno, nie tak silně. Doufáme, že se vám náš program líbil. A jak jsme slíbili už na konci roku, budeme se snažit pravidelně přinášet každý týden alespoň jednu novou reportáž, pokud ne celý program. Vše ale závisí na výrobních prostředcích a finanční podpoře. Takže doufáme, že s námi zůstanete, protože právě vy nám umožňujete zkvalitňovat náš program. A já se s vámi těším na shledanou opět za týden.